Prosím vás, pan Odvárka tady stále není, protože mu končí teďko karanténní období. Bohužel, ale brzy tady jistě bude, až bude v pořádku. Jinak mám pro vás zprávu, že se mu daří dobře a průběh už je velmi lehký. Tak se, pane Odvárku, těšíme. Tak, tohle znáte taky. Silničáři, už bylo tak hezky, tohle jsme nečekali. To propuklo dneska. Objevila se opět bílá bestie, něco strašného. Buďte ještě trpěliví, vzkázal Blatný těm, kterým už došla trpělivost. Takový dobrý pokyn, ale nevím, jak se má zrealizovat. Do Brna přes Dubaj, děkuji. To jsou ty trendy, jak se dostat přes ty okresy. A muž se chtěl nechat sečíst, přišly mu 3 dálniční známky a registrace na očkování. Tak to jsou formuláře, s kterými je vždycky zábava. Hasiči vysvobodili striptérku z hořícího nočního klubu, ukázala se být manželkou jednoho z nich, to musí být zajímavá scéna. Bětko, Běto, jsem já, pojď se. No a australská škola vyzvala chlapce, ať se omluví dívkám za svůj gender. K tomu to pomalu spěje, já už se taky cítím provinile. Bílý muž, to je skutečně starý železo. A Putin suverénně vyhrál v anketě o nejvíc sexy Rusa. Si neumím představit, že by to vyhrál někdo jiný. Sexy Rus, 160 centiáků, bez konkurence. Tak to by bylo všechno.